stejkačku a... Ne, počkej. Od začátku. Zjistil jsem prostě, že se míchačce zasadlý beton. Jsem mu zapl a... Jak to bylo? Tak jsem to prostě z té míchačky dostal, ne? Namíchal jsem beton, chtěl jsem, že budu špricovat, ne? Se nabral do jsem ten špric, hodím ho prostě na zeď a teď, když se to prostě odrazí, vole, sucedovi, vole. Říkám, tak to je, vole, další, že? Pak jdu, vole, že to postavím lešení. Jsem si postavil lešení, samozřejmě jsem na něho vylezl, lešení, vole, i se mnou spadlo. Říkám, to piča, to už je, vole, moc. Říkám, to se mi, vole, ještě dneska stane. Teď se dostane na sekačku, že začnu pít trávu. Peču, vole, trávu. Proč neplantuju se mi tam věci, vole, pod nohám, vole, otec, vole, a ten týpek, co tam dělal, vole, ten prostě kvůli ním, vole, ten napravil do zítky a potrval se mi sekačku. Oni, já mám poslouchej, ještě nemá kover, na konci. Já to už nevím, co to na konci. Bylo ještě 100 lidců. Co to restou už tam nevykládá. Pojďme, vole. Říkám, já si předělám, kde jsou ty palety. Že jo, přidlej si je, ale jako v klidu, ne, že zboří dýku. Říkám, jdu. Jel jsem, vole, z dílny, ne? Už prostě po té cestě, vole, od té dílny, prostě taky prostě jste desce víš, že zase z motorové vozidlo taky rozdivočený. Jsem dojel dom a prostě dojel jsem tam a naštěstí hermetická nespadla. No, to je všecko. S tím vozíkem. Pak jsem od vozíkem důle z kopce a chytl jsem, vole, menší, vole, smík, no. A prostě toho smíku jsem prostě normálně byl prostě tak, jak jsem měl ty vidle, půl metra na zemi. Tak prostě, normálně jsem myslel, že tím okýnkem prostě projedu, vole, do toho sklepa. A toho to prostě to byly, vole, sekundy, ne, tak jsem to točil, vole, na druhou stranu. Říkám, peča, vole, to ne, vole, nemůžu, vole, skočit u fialu, vole, ve dvoře, vole. Tak jsem to zase stočil a to už jsem byl důle, a tam už jsem tak zatočil dokola. No to má strašně velkou vůli na tom řízení. Na tom... No, takže co udělal? Takže levém zlešení... Zabetonoval míchačku, půjdu tu se tam pasádu a co ještě? Jo, a prdel sekačky.